Dobrý den, vítejte u dalšího vydání zpravodajství. Nenechme to spadnout, tak se jmenuje setkání pro širokou veřejnost, kde bude prezentován současný stav a především budoucnost roudnického pivovaru. Akce je pořádána ve čtvrtek 17. dubna od 16 hodin Městským úřadem v Roudnici nad Labem v Galerii moderního umění. Zúčastní se řada odborníků z oblasti památkové péče, kultury a průmyslového dědictví. Představí se plány na rekonstrukci a využití této budovy, která je tolik historicky spjata s naším městem. Těšit se můžete na poutavou prezentaci historie a současnosti nejen našeho pivovaru, ale i těch, které potkal podobný osud. Dále budou představeny plány a vize na využití stavby. Součástí programu jsou i studentské práce z Technické univerzity v Liberci a našeho roudnického gymnázia. Pokud vám tedy není lhostejný osud roudnického pivovaru, přijďte podpořit myšlenku na jeho zachování příští čtvrtek 17. dubna v 16 hodin do Galerie moderního umění. Milovníky zlatého moku zveme už v 15 hodin před galerii, kde se bude stylově točit pivo pod širým nebem. Minulém týdnu proběhlo na roudnickém gymnáziu školní kolo středoškolské odborné činnosti. Tradičně v něm své práce předložili studenti odborné komisi, složené z řad pedagogů, kteří rozhodují o jejich doporučení do krajského kola. Prezentace těchto prací se zúčastnil starosta města Vladimír Urban a místostarosta Pavel Šritr, který byl zároveň i konzultantem jedné z prací. V letošním kole byla obhajována akustická studie studentů Sexty Dostála a Klepetka. Jejich studie se zabývala hlukovou zátěží v lokalitě kruhového objezdu na křížení Špindlerovy třídy a Kratochvílovy ulice. Další práce, která byla představena, řeší invazi rostliny trnovník akát na hoře Říp. Její autorkou je septimánka Sofie Kajprová. Více nám řekl ředitel gymnázia, pan magistr Petr Dobeš. Ano, dnes proběhlo školní kolo, to znamená, že nám byly představeny letošní práce a odborná porota rozhodovala, zda práce jsou dostatečně kvalitní a zda doporučí jejich postup do kola okresního, případně do vyšších kol. Kdo byl v porotě? Předsedkyní poroty byla paní profesorka Peřinová, no a členem poroty jsem byl já a kolegyně Antušová a pochopitelně organizátorka středoškolské odborné činnosti, paní doktorka Pekařová. Všiml jsem si, že jste měli i hosty. Pozvali jsme zástupce města. Naše pozvání přijal pan starosta Urban a pan místostarosta Šritr, který byl rovněž konzultantem jedné z těch středoškolských odborných prací. O jaké práce se vlastně jednalo tentokrát? Ta první práce, to byla práce studentů Sexty, Jirky Dostála a Jeronýma Klepetka. To byla práce, která představovala akustickou studii, to znamená, že oni se zabývali zátěží, hlučností na jedné z roudnických ulic. A ta druhá práce, to byla práce studentky Septimy, studentky Sofie Kajprové. Ta se zase zabývala problematikou invazivity trnovníků akátů na hoře Říp. Samozřejmě obě práce jsou svým způsobem kvalitní, obě postoupily. Jakou zkušenost vy jste si odnesl z toho dnešního posuzování? No, ty práce byly vynikající, zvlášť tedy mně se velmi líbila práce Sofie Kajprové, to byla práce, která opravdu, Sofie na té práci pracovala v podstatě 3 roky. To je asi důležité také zmínit, že to není práce, která se udělá za půl roku. To rozhodně ne. Ty práce opravdu svou kvalitou, svou úrovní se leckdy blíží odborným pracím bakalářským. Myslím si, že právě třeba ta práce Sofie Kajprové je v podstatě prací vysokoškolskou, co se týče kvality, co se týče její úrovně, takže studenti pochopitelně musí věnovat poměrně dost času samotnému výzkumu. Ta analýza vlastně těch výsledků zabere spoustu času. Přesně tak, to znamená zpracování a pochopitelně formulování závěrů. Teďko vlastně co následuje, co znamená pro studenty absolvování školního kola? Protože obě práce byly opravdu vynikající, tak odborná komise doporučila postup obou prací do kola okresního. V případě, že obě práce uspějí v okrese, koná se kolo krajské, no a nejlepší práce budou pak reprezentovat Ústecký kraj v kole celostátním. Kam se tedy
v poslední době poměrně pravidelně daří některé z těch našich odborných studií prosadit. Tam už vás znají. Tam už nás znají, ano, jsem tomu velmi rád. Vy jste vlastně se loučil se studenty, jste jim dával drezy? Ano, ano, my jsme je vybavili právě na to celostátní kolo, které předpokládáme. My jsme je vybavili tričky s logem gymnázia, aby reprezentovali, aby bylo jasné, ke komu patří. Jasně, tak já, pane ředitel, děkuji, držím palce a až budete mít výsledky, věřím, že se s námi hodně podělíte. Také děkuji, děkuji za návštěvu a pochopitelně rádi budeme informovat roudnickou veřejnost. Místopředseda Senátu České republiky Zdeněk Škromach navštívil společně se starostou města Vladimírem Urbanem a senátorem Hasanem Mezianem Potřebskou nemocnici s poliklinikou. Při prohlídce zařízení se pan místopředseda Škromach seznámil s jeho problematikou. Dle jeho slov je pro nemocnici důležité nastavit takový zdravotnický systém, ve kterém všechny typy zdravotnických zařízení budou mít jistotu své existence. Je přesvědčen, že peněz na zdravotnictví je dostatek, jen záleží na způsobu jeho financování. Starosta města tento přístup přivítal. Zajištění financování a tím i stability pro Podřibskou nemocnici by bylo pro naše město zásadním přínosem. A máme tu výzvu pro milovníky a chovatele ptactva. Domov důchodců v Roudnici nad Labem na svém pozemku zdarma přenechá k užívání voliéru vhodnou pro chov drobných opeřenců. Zájemci se mohou více informovat na telefonním čísle 724 824 815 nebo osobně u paní ředitelky Marie Stožické. Dne 19. března byly zahájeny úpravy v mateřské škole ve Školní ulici. Jedná se o zřízení výtahu a kompletní přebudování venkovního prostranství tak, aby přeprava stravy splňovala náročné hygienické normy. Více nám sdělila její ředitelka. V naší mateřské škole dochází k úpravám cesty pro dovoz stravy. Tato potřeba vznikla v roce 2009, kdy se zvýšila kapacita naší školy a bylo potřeba dovážet stravu z hlavní budovy do vedlejší a hygienici prostě měli požadavek, aby se změnily podmínky, které jsou na naší zahradě a teďka prostě nastal ten okamžik, kdy se to děje. Co vlastně konkrétního se tu změní? Bylo tu schodiště, co ještě dalšího? Byly tady právě dva velké schody, které byly velmi nebezpečné pro děti, když tu jezdí na koloběžkách a aby se tady mohli svobodně pohybovat, takže se schody odstranily a bude tady prostor ze zámkové dlažby. Potom přibude výtah, kterým se bude dopravovat zboží do školní kuchyně a naopak zase jídlo, které je uvařené v hlavní budově ve školní jídelně, se bude transportovat do odloučeného pracoviště ve vedlejší budově a bude už odpovídat hygienickým požadavkům. Už pouhým okem je vidět, že ta změna, ke které zde dochází, určitě zvedá úroveň, minimálně estetickou úroveň tohoto prostoru. Určitě, vzhledem k tomu, že to bude instalovaná nová zámková dlažba, tak bude to i lépe odvodněno, a nebudou už tam ty dva nebezpečné schody, na kterých se nám tady jeden chlapec zranil a budou děti moci jezdit na koloběžkách a dospělí budou moci dovážet právě tu stravu a v zadním traktu se zlepší bezpečnost práce, protože jsou tam odloupané schody, škola stojí už a funguje 37 let, takže už se na tom podepsal zub času. Zaslouží si ta budova. Zaslouží si už rekonstrukci a prostě bude to i bude tam lepší i estetický dojem a budeme to tady mít hezčí a pěknější. Závěrem mohu doplnit, že úpravy budou dokončeny v měsíci červnu. V dalším příspěvku navštívíme technické služby města. Přestože letošní zima spíš ani zima nebyla, stav komunikací ve městě doznal zhoršení. Proto technické služby přijaly opatření na jejich opravu. Jaké, to už nám řekl jejich ředitel, inženýr Martin Chudoba. Máme za sebou jednu z nejslabších zim, kterou jsme tady zažili. Pro technické služby zima byla opravdu slabá a proto ani výtluky nebyly v tom rozsahu jako každoročně. Díky tomu jsme letos neobjednávali externí firmu. To znamená, že se výtluky opravovat nebudou nebo budou? Těch pár, které na komunikacích jsou, opravíme, ale opravíme
našimi silami, díky tomu, že jsme pořídili nový stroj, tak to budeme dělat v naší režii. Takže v podstatě ty opravy budete provádět své pomocí? Budeme provádět, ano, v naší režii, ale hlavně toto je stroj, který se nám dostane na chodníky, což nedokázala ta specializovaná firma. To znamená, že my letos uděláme těch pár výtluků po silnicích, co dělala většinou ta velká firma, a vrhneme se na chodníky, které jsme nedokázali pořádně opravovat dlouhá léta. Co se týče vlastně stylu opravy, je to plnohodnotná oprava? Principiálně je to úplně na stejno, jenom oni jezdí s 20-tunovými auty, my jezdíme se 4-tunovým autem. Co to znamená pro vlastně technické služby finančně? Pro nás to v tuto chvíli znamená velkou úsporu, protože samozřejmě externí firma má stejné náklady jako my, ale má tam ještě svůj zisk a ten samozřejmě není malý, protože toto jsou specializované služby a firmy, které jsou specializované, nemají nízké ceny. Zmínil jste chodníky, co si pod tím představit? Chodníky po sídlišti, kde jsou lité asfalty, tak prostě se nedali opravovat. Navíc loni zrušili tady v Trávčicích firmu, která dělala balenou, takže my celý minulý rok jsme nedosáhli na jakékoliv opravy asfaltových komunikací. Ty asfaltové komunikace se doposud vlastně jenom nahrazovaly, když byly v nějakém hodně špatném stavu, tak se nahrazovaly nebo se museli nechat ležet? Ano, dělali jsme to tak, že dřív, když jsme byli schopni z Trávčic dosáhnout na teplou balenou, tak jsme si tam dojížděli a lokálně jsme opravovali teplou balenou. Loni už jsme to nedokázali, takže během toho roku jsme museli to řešit. Řešili jsme to nákupem nového stroje, který nám ještě zlepší možnost a ty chodníky my je nebudeme muset opravovat lokálně, ale budeme moc zastříkávat, to znamená, že i ta kvalita opravy měla být lepší. Pozorný divák si možná všimne, že my jsme vlastně zhruba před 5 lety uveřejnili příspěvek, kde jsme vlastně takovýto stroj už měli. Tam ještě nebyl kruhový objezd na křižovatce u bunkru a převáděli jsme ho. Co se vlastně dělo od té doby? Ano, v té době to byla novinka a my jsme si pozvali stroj na předváděčku, protože všechny novinky chceme znát, chceme vědět, jak pracují, jak nepracují. Danou situaci, danou cenu a dané možnosti u nás potřeby jsme analyzovali a zjistili jsme, že v té době pro ten stroj využití nemáme. A právě změna nastala v okamžiku, kdy Trávčická obalovna byla zavřená a my jsme nedokázali opravovat asfaltové povrchy. Takže ekonomika vyhrála a koupili jste ho sami? V tu chvíli se vstupní informace natolik změnily, že při přepočítání nám tato varianta se zdála jako nejvhodnější. Od oprav se teď přesuneme ke sportu. V pátek 4. dubna se na půdě základní školy Karla Jeřábka konala netradiční sportovní událost. Byl zde poprvé představen roudnický pětiboj všestrannosti. Celkem se zúčastnilo 10 týmů z 5 roudnických škol. Mladé sportovce přišli povzbudit i zástupci města. Starosta Vladimír Urban společně s vedoucím odboru školství, kultury a sportu inženýrem Petrem Kasparem popřál účastníkům mnoho úspěchů. A pětiboj mohl začít. V soutěži týmů i jednotlivců s přehledem zvítězila základní škola Karla Jeřábka. Vybraní žáci postupují do okresního kola, kde je čeká o jednu disciplínu více. Zajímavý byl i doprovodný program v podání Tomáše Zetky, který předváděl své bike trailové umění. Vzácným hostem byl i skokan na lyžích olympionik ze Salt Lake City Jan Mazoch. Dnes vám chci ještě představit nový formát příspěvku, se kterým můžete na svých obrazovkách vídat více či méně známé tváře. Jedná se o pořad Ptáme se za vás a nyní už první otázky. Dobré odpoledne. Samozřejmě, že těch věcí, o které bych usilovala, by byla celá řada. Ale není to samozřejmě jenom v mé kompetenci, je zapotřebí společné týmové práce a to se ne vždy daří. Takovým největším
naším možná cílem nebo problémem města a nás všech je obchvat, který se nepodařil a bohužel ani poté, co pan hejtman, který byl zvolen za Ústecký kraj, se snažil v téhle záležitosti hodně pomoci, k tomu nedošlo. Druhá věc, ta už se týká spíše nás, města přímo a mě konkrétně, protože jsem předsedkyně finančního výboru, a tam jsme velmi dlouze diskutovali o problému výherních automatů a různých her, které jsou po restauracích v Roudnici. Když jsem vyslechla hodnocení, kolik peněz, a částka to opravdu není malá, jde do rozpočtu města nebo do pokladny města, tak jsme byli nuceni i tuhletu situaci nechat v té pozici, v jaké je. Jenom bych si hrozně přála, aby peníze, které se z toho získají, byly opravdu cíleně namířeny pro rozvoj města, aktivit sportovních, škol a tak dále. Pak bych si řekla, že jsme splnili a tento požadavek a že se s tím nemusím trápit, že to dál funguje, protože to do toho rozpočtu města přispívá. Takže vzhledem k tomu, že za celé volební období se nám z našeho programu nepodařilo prosadit nic podstatného, tak tuto otázku považuji za trochu zbytečnou. Jediný, o co se asi budu snažit, aby dotace, které na minulém zastupitelstvu neprošly do nemocnice, tak aby se to znova vzalo na jednání a ty dotace ta nemocnice dostala, protože si myslím, že si je zaslouží. Tak každý ví, nebo každý, ten, kdo mě volí, tak ví, za kterou stranu já tedy oroduji a snažím se, aby opravdu všechno to, co děláme, jsme dělali ve prospěch města. Je to komunální politika, žiju tady já, žijou tady moje děti, mám tu spoustu přátel, dobrých přátel a přála bych si, aby ta vstřícnost mezi občany Roudnice, ale hlavně vstřícnost mezi zastupiteli byla jedno značná. Ne vždycky se dohodneme a ne vždycky pracujeme tak, aby si město řeklo, že všichni zastupitelé, kteří jsou na radnici a zastupují své jednotlivé strany, za které byli zvoleni, pracovali tak, aby to byla týmová práce, aby se nám podařilo pro město Roudnici vytvořit podmínky, kde budou nejenom lidé žít, pracovat, kde se budou bavit, kde budou spokojení, kde budou bezpeční. A tohle všechno mi vadí, že nedáme dohromady jako zastupitelé a že nám právě chybí ta komunikace mezi námi, abychom zapomněli na sváry, které nás rozdělují, na hlouposti, se kterými se potýkáme, ale abychom pracovali jako jeden celek, jeden tým ve prospěch Roudnice. To bych si opravdu moc přála do budoucna. Tak nejvíc mě vadí to, že se zastupitelstvo nedalo dohromady jako celek a neřešilo ty nejdůležitější problémy města, že vlastně převažovaly osobní spory a takový ty žabomyší války mezi jednotlivcema. Dál teda mě docela vadilo, že vlastně vedení města se utápělo vlastně v pomlouvání a vyhledávání sporů s minulým zastupitelstvem, což vlastně stejně za celou dobu k ničemu nevedlo a ty nejdůležitější problémy města se vlastně neřešily a všechno zůstalo tak jako před vlastně nastoupením současného vedení. Dále si myslím, že teda ty problémy, které se řešily, tak se řešily jenom k tomu, aby se uspokojili jednotlivé požadavky, jednotlivců v koalici, nikoliv aby se řešili stěžejní problémy města. Své dotazy týkající se dění v našem městě můžete zasílat na adresu ptameseze@post.cz. S touto informací se s vámi loučím a těším se u příštího vydání. Na shledanou.